Já taky pak tam vidím ještě jednu věc, kterou bych si uměl představit u tebe jako v nějaké budoucnosti a to je takový to odhození toho kazmy. Nemyslím jenom to jméno, třeba i těch brailí, jakože najednou by si byl, že by si se i prezentoval tím, já jsem Kamil Bartošek, neměl by si ty braille a jak ty říkáš, měl by si nějaký, já nevím, nechci říkat jako dospělejší vystupování, ale trochu by si změnil i vlastně to, co tvoříš, třeba by to byla ta late night show. Je to něco, co ty vidíš taky v té budoucnosti, že by se mohlo stát? Hmm, myslím si, že jak říkáš, dospělejší vystupování, tak to určitě jakoby je cesta, jo? myslím si, že i se tak organicky sama stává, jak člověk se stává dospělejším, tak se to samo děje, aniž bych si na to potřeboval hrát. Jo. Když se podíváš prostě o pět let zpátky, co jsem dělal a o deset a, a, teď, tak prostě ten, je to vidět zkrátka. Takže to si myslím, že mě čeká, jo. Že, že já uh, sfotrovatím a stanu se možná dospělým jednoho dne. Jo. A budu mít dospělé vystupování. Jak mají občas youtubeři, že odhodí tu přezdívku, nebo hmm. prostě co mají na YouTube, a najednou se prezentují svým vlastním jménem a začnou dělat třeba úplně jiný obsah? Hmm. Myslím si, že kazmi už se jako takového nezbavím. Uh, myslím si, že vybudovat tu značku mi trvalo dlouho, nese sebou všechno, co sebou nesu já a myslím si, že to je v pořádku ta story. A stejně ani hlavně se to zbavit nejde, jako jestli si budu říkat Kazma nebo Franta, všichni budou vědět, že jsem to pořád já, Jednou hmm. jsem Kamil nebo Roman, prostě znají tu moji historii, vědí, co jsem kdy udělal, jaký jsem. A víš, že prostě nejde, nejde, se jenom přepnout, jako není to žádná hra, prostě nebo nějaká hraná póza, jako Kazma. Uh, Kazma jsem já a není to, jsou to jako spojený nádoby, nejde to vypnout. Prostě jako já, já to nehraju toho kazmu, že jo? to není žádný alter ego jako Ruda Zostravy nebo něco, který to přepná Michal Kavalčík. Je to prostě, to jsem furt já. Jako, a jedno, jak si říkám. A zažil jsi někdy, že ti to třeba ublížilo v tom, že řeknu takhle, na maturák podle mě ty můžeš být to číslo jedna, který chtějí ty studenti úplně nejvíc, toho moderátora. Ale třeba u nějakých těch jako větších společností, které se můžou trošku bát, že by si tam udělal nějaký prank nebo takhle, prostě, nebo z toho vystupování by si řekl, že to nebude tak seriózní, že ti scházeli tady ty velké zakázky pro ty největší firmy, které ty akce třeba firmy chtějí seriózně moderovat. Mm, obezřetnost je tam vždycky, ale myslím si, že dneska už děláme s velkýma seriózníma klientama velký seriózní projekty, moderují velký seriózní akce pro velký seriózní firmy. Myslím si, že, je to něco, co postupem času dozrálo a dneska mám pocit, že už to dozráte je a všechny ty věci probíhají na maximálně jako profesionální úrovni, co se týče my klientsky, Jo. Že ty obavy jsou lichý, že se nemusí bát. Absolutně. Jako, my jsme tady za posledních x let spolupracovali, troufám se říct, s, jedna, s jedněma z největších firm, nadnárodních firem, Nebyly to malé zakázky a každýho, kdybyste se z těch firm zeptali, tak si myslím, že by mluvil v superlativech o našich spolupracech. Dáváme si na tom záležet jsou to lidi, kteří nám dávají energii k tomu, aby jsme ty věci mohli dělat. Myslím tím teďka finance a tak. Takže v rámci toho je to, je to nezbytné a vycházíme s, jako s klientama vždycky velmi dobře a snažím se jim dát maximum toho, co, na čem se domluvili a i víc. Takže to si myslím, že se neděje a je to, je to v pohodě. Ale obezřetnost vždycky je. na, na na začátku, na hmm. ten, na té první schůzce, to je jasný. Než zjistějí, že jsme normální firma jako oni a jednáme úplně seriózně o biznisových věcech a umíme v tom chodit. Takže v rámci tohohle si myslím, že, že je tam jenom obezřetnost na začátku, ale velmi rychle zmizí. Ty si říkal, že Kazmu vlastně nemusíš hrát, že seš to ty. Hmm. Což z mýho pohledu to tak je, já tomu věřím. Na druhou stranu třeba u Lili v Real Talku si říkal, že když budou poblíž kamery, tak to nikdy nebude Real. Je to tak, no. Tak co, to, to, vlastně jako je trochu v rozporu. Mm, tak třeba v, v tom Real Talku zrovna konkrétně um, je to něco, kde je těžký být Real, protože je to útočný formát, rejpavý formát a jsi tam prostě automaticky jako v obraný modu a to není vůbec jako příjemný na pokec. Jako v týdletý, v týdletý, v tomhle nastavení, jako v tomhle můdu země nic nedostaneš a budu se jenom bránit a neřeknu ti ani, ani chlup ničeho, čeho by se mohl chytnout. Chápeš? Hmm. Pak je ten úplně k, k ničemu a je placatý a tak bych ho i já hodnotil, jo? jak si myslím, že ten rozhovor je úplně nehodnotný. Jakože já jsem tam ze sebe nedal, uh, nem, nemohl jsem tam ze sebe dát jako ani kousek svý autentického nějakého postoje, protože jsem cítil, že je že, že tam prostě tlak, jo. Uh, nebo neříkám ani trochu, snažil jsem se, ale prostě když musí být člověk obezřetný a nemůže se uvolnit, um, tak to prostě mm, je to jako, tak jako o ničem no. A myslíš, že to takhle na každého, nebo to, že to bylo na tebe takhle útočný? Ne, já si myslím, že, že, že ta Lily má takhle ten formát postavený. Hele, je to stejně jako když jdeš do TV tak prostě tam si prostě musíš dávat pozor na to, co říkáš a musíš dvakrát vyhodnotit, než něco řekneš, protože je to nevratné a protože víš, že je to částečná nějaká investigativa, a že po něčem jdou a něco z tebe chtějí dostat. A teď já jsem často ještě v pozici, kdy... Uh, spoustu skrýváš. Přesně tak, kdy nemůžu prostě moc věcí říct nebo o moc věcech mluvit, protože zrovna probíhají, protože jsou to tajný všechno, prostě jako uh, akce. Takže, takže je, to, je to pak těžké, no, prostě pak tam člověk... Může... Pak to podle mě řešíš tím vtipem, třeba když se zeptá, já nevím, taký to, jak, bylo, jak jste se dostali zpátky a nákladní lodí, že jo? Že to je jako, jasně. za prvý je to vtipný, já, ten... a za druhý je to jako nejednodušší, prostě, ne, protože jesmí. kdyby si tam začal, já nevím, prostě přemýš, nebo něco vysvětlovat, tak mm. jenom se do toho mm. zamotáš a oni do tebe budou rej. Jakože tohle je podle mě úplně to nejlepší, co vlastně z tvý jasný... pozice můžeš udělat. Ja, je ja. jasně že kecáš, a vlastně jako pak už se tě na to ptát nebude, protože víš, že, ví, že, Víj, ty že ty to A taky se zasměješ. Jo, to je asi jako nejlepší jako pozice, kterou můžeš zaujmout, ne vždycky to jde, no ale jako jasně, jasně, chápu, je to tak. No takže jenom v rámci toho, že jako jak ty říkáš, že když jsou zaplý kamery, že nemůžeš být real. Hmm, Částečně. Nemůžu, nem, nemůžu ti tady úplně říct všechno, jak bych chtěl, protože si uvědomuji, že na to koukají lidi, že to navždycky zůstane někde na internetu. Mm, víš co? Asi bychom si pokecali trošku jinak, kdyby to nenahrávalo. A kdybych necítil to, že se toho prostě tam budou lidi chytat, jo. A mně tohle přijde dobrý, jako, že si to uvědomuje, že to tam zůstane, to podle mě spousta lidí nemá. Mm. Že mm. pak se děje taky to, nechci říct za měsíc, ale může to být i za rok, že se na to no, podívá. Hmm. Prostě navždycky to na tom internetu zůstane. A jako bláhová představa toho, je, že si řekneš, já, tak to smažu to video někdy, nebo něco. To ne, ho nemáš jenom ty. Když, jo, to Martin má, ho má prostě. Jo, no, no. Martin ho má přesně tak, tady no. video. On kompromis říká, že jo. Já, s jsme jak požrali <laughs> No, takže e, zkrátka, když e, už to nehraješ jenom pro pár lidí, ale pro pár stovek tisíců x nevím čeho lidí, tak prostě už to mají i ty lidi a pak už neovlivníš, kde to, kde někdo tam rypne a nebo dá. Um, takže v rámci tohohle všeho si myslím, že je potřeba být obezřetný, mít nějakou jako zodpovědnost a nedělat uh, hm, hlouposti. Hm.